Dobré ráno lidi, jak jsme se vyspali. Momentálně já za hodinu a něco budu odjíždět směr Brno. A teď jsem se probudil, nebo já už jsem vzhůru další dobu. A jdeme si uvařit kafe, pobalit nějaké věci, potom ještě uklidit ten nepořádek, všechno možný. No a jedeme směr Brno a já vám z toho budu natáčet vlog. Takže tak. Tak, kafe, to je prostě moje. To prostě jen tak nikomu nedá. Ne, dělal si prdel. Cukr? Co to skoro hovno je? Kafička. Voda ještě rozpálená. A ještě přidám. Jak často si dělávám kafe? Kafe si dělávám klidně 2x nebo 3x a denně, ale spíš už jenom 2x, protože jsem to omezil, protože není zase taková velká potřeba, abych to kafe chtěl. Tak, ještě hrnek ze včerejška, večer, když jsem byl doma, tak jsem se prostě ještě dával kafe. A co nesmí chybět? Mléko. Kdo nám dodává mléko? Kráva. Stolota. Tak jo lidi, já se vám ozvu, až dobiju kafe, až se povolím a až půjdeme tam konečně ven a půjdeme, vole, zase opět s kufrem, směr vlakové nádraží, Ostrava Svinov, Ostravy Svinov do Brna a hlavně nádraží a v Brně sraz. Tam přijede auto, my nakoupíme a jedeme směr 3 hodinky někam nahoru za Prahu. Bude to jízda. Čest. Když Bořek Ron bude vloger, proč Břicháček by nebyl taky též vloger. Milá skupino, dnešním ranním vstupem do vlogu jsem započal a přivítal zpátky Jarkovi vlogy, které určitě budu mít i hlavu, i patu, všechno možné, protože vole, od včerejšího dne, kdy jsem prostě včera natáčel s Karlem, tak prostě mě to relativně jakože baví, protože mě prostě bavilo říkat někomu tak si stoupni, tak potřeba bys byl natočený, já si tě přiblížím, oddálím, ještě co budu potřebovat si potom koupit, tak budou potom mikrofony, jak pro mě, tak pro Karla a tak, takže lidi, já vole, chci s Bořkem též natáčet a doufám, že se mi to podaří. Já už jsem svůj vlog začal. Dobré ráno a uvidíme se v Brně. Brněnská parto, my víme, že to zvládneme. My vyhrajeme prezidenta, ne ta nějaká zakurvená pražská parta. Čau. Skutečným se stalo skutečným. Veškeré zážitky, které teďkom vlastně budu prožívat, jakože opět chata, vole, hej,
zás jinačí prostředí, zás jinačí prostě nálada. Teďkom ble, nebudu mít strach, ty vole, někam jet a úplně Jerry, ty se jako balíš někam a já vymluva, jo, protože aby nezačalo pršet a další hovinka, že? Moment. Tady oznámím doma, hele, je možný, že ve čtvrtek prostě odjíždím na 4 dny, odjíždím s kámošema na chatu. Když se mě šéf, a prostě jsem to i šéfovi říkal, jako, že prostě, jestli mě fakt pustí, že už je to domluvené a že chci tam já u toho být, tak prostě tam budu za každou cenu. Takže tak. No, tak už jsme konečně vyšli. Spíče jaká čepice pojeba na téma. Nemá to vlakové nádraží. Klasika z vás tu pozdě, vole. No, za to stihnu. Tady odmátme. No, už jdeme, no. Dobrý. Tak jedeme, lidi. Možná, že potom pojedu z chaty přímo rovnou do práce. Vlakové nádraží. Karviná. Za chvilku nám pojede vlak. Tak jo lidi, už jsme ve vlaku. A jdeme směr Ostrov Synov. A potom asi kolik, 2 hodiny? Jdem do Brna tím regiojetem. Dobré lidi, tak já už jsem se dostal do Brna, teď jdu na Vaňkovku a si tak ozvu. Kámo, můžeš mi říct, co to děje? Co to tady je, vole? Co to je, vole, tato sloupky? To nechápu, co se tady děje. Nechápu to. Ty jsi jak z toho, jak z pár prstenů, vole, úplně. Zdar, kamo. Zdar, čus. Tak jo lidi, momentálně se nacházíme někde u dálnice u KFCčka. Pozdrav do videa. Zdar do videa. Až budu doma, tak budu stříhat video a vyjde další vlog. Takže tak, ozvu se, až bude na chatě. Čego? Nebo kde? Na rohu. Na rohu. Se dělá na mě na rohu. Tak jo lidi, my už jsme na nějakou dobu na chatě, teď budeme do bazénu. Takhle vypadá ta chata, vole. Tady kámoš. Čau. Kde mám tu svoji pistolku? Počkejte s tím bazénem, on má speciální postup, jak se otevří. Dobře, počkej. Tak pohodě. No a my jdeme teď do bazénu a tak. Je tady nádherně, pohoda, klídek. Takže tak. Bazén. Co to máš? Jo. Neutopil. Já se neutopím. Já jsem v klidu. Pěkné. Krištofe, co děláš, prosím tě? Stříkám. Stříky? Dobrý. Dobrý video. Dobré ráno. Čuráci. Asi tak. Čau lidi. Já vidím, že mě teďko vidíte špatně. Ale jsem teďko na půdě. Teďko jsem vstanu. A půjdu si dát léky. Aby mi bylo lépe. No a pak uvidíme, co je tu za aktivity. Takže tak. Lidi, dneska máme sobotu. Včera jsem zapomněl asi samozřejmě klasicky točit vlog, takže vole, to napadne dnešním dnem. Máme ráno, kafičko, cigárko, pohodička, tady s partou.
Pozdravte do videa. Ahoj Davide. Já jsem taky rozuměl, pozdravte Davide. Pozdrav do videa. Ahoj video. Pozdrav. Ahoj Davide. Honzo. Pozdrav. Čau. Za chvilku dojde Bořek. Zase klasika zpoždění, more zase stíháš. No a pak si tak ozvu, no. Tak jo, jenom ti oddaní a ti chytří se šli projít. Ostatní zůstali. Já jsem oddaný nebo chytrý? Ty jsi chytrej, já jsem ten oddanej. Tak si ukážte, parto. Rozhodně. A ostatní vole jsou zdechlí, protože vole je vedro, takže budeme radši doma, pičo. Takže kámo, 5 let jezdíme na chatu a toto se stalo poprvé. Tady se nějak porušují pravidla, to se musí napravit. Přemýšlejte to trochu. Na mě není přáno. Jak se to jmenuje? Ta vyhlídka? Jary Zimmermana. Maják Jary Zimmermana? To se jmenuje... No, maják. Maják Jary Zimmermana. Aspoň něco konečně. A tak to je nějaká paní Lipská, tak to asi... To zní jako to jsou i tak ti to ukáže. Jsme chodili, hráme to na Česku. Je to ukázalo i to, co to bylo za to velké megalit. Je to megalit. Žalý. Dobrá. Přední a zadní. Tak lidi, teď se nacházíme na chatě na vyhlídce Štěpánka. Krásný výhled. Na ty moje vlasy. Ale jo, jako užívám si to. Ten čerstvý vzdoušek, to je paráda. Takže tak. No, každopádně zítra budu už odjíždět nakonec domů, protože se to změnilo, ale což je dobře pro mě. No a dneska mám ještě vařit oběd, takže budu vařit guláš nebo rajskou, tady mám vařit. Takže tak, takže zatím čus. Tak jo lidi, teďka jdeme zpátky na chatu. Za 2 hodinky by měl dojet ještě jeden člověk, s kterým budu vařit oběd. A tak. Dnešní výlet se povedl, za což já jsem rád. No tak.
Pozor kolo. Byl nejvíc suverénní ze všeho. Sakra. Vando zrovna o tebe určitě špatně to umí. Hej, ty se jmenuješ Jan? Jan? Ty se jmenuješ Jan? Ne, ale kdybych chtěl, tak můžu. Aha. Chápu, Jan Černý. Módní návrhář. Mám strašně dlouho to trička furt. To nemůžeš mít tak dlouho, to by šlo tak dva. Ale vy se hodíte do party, oba dva černý trika. Já mám takový to, kde to není červen, že červená je hnusná. Červená je pěkná, debile. Ty seš debil. Já mám červenou, vole. Já mám rád červenou. Ok, bro, tak seš komou. Já jsem četl výzkum, že lidi, co mají rádi červenou, jsou teplí. A proč máš na sobě, vole? Ty vole, tak to jsem posral. Ale bacha, Lukáš také ti pěkně trapně, co? Vojta měl dobrou poznámku hodně toho času. A dost podobně. Jo, je to takový ožralý týpek a on točí prostě vlog. Božku? Vtipný, no to bychom se mohli podívat. Ježiši. Můžu se zeptat, co teď momentálně děláš? Já se na to točíš taky natáčím svůj vlog. Taky natáčíš svůj vlog? No jasně, začal jsem. Počkej, už já vůbec nevím, v jaké části vlogu jsi. Už jsi jako řekl, co tady děláme, o co se jedná? Ne, protože já první dělám jakože druhé lidi, potom si to otočím na sebe tu kameru a říkám takhle. Chápu. Já to dělám takhle. Ten moment děláme guláš, jenom se nám to tak trošku nepovedlo, protože někdo místo hovězí klíšky koupil kuřecí stehenní řízky. Bohužel. Ale to nevadí, jako já si myslím, že ono něco z toho bude a myslím, že jsme na dobré cestě. Důležitý je, kolik člověk dá masa, tolik musí dát cibule. Protože díky té cibuli, jednak bude to díky tomu husté, ale taky hlavně vezme to tu barvu. Jo, mám 7 kuchařek a tohle jsem se naučil jedné z nich. Cibule je základ dobrého guláše. Tak to si dobré. Zdravím do vlogu, tady k Božkovi. Výborně. Není to moc suché? Není to suché? To je v pohodě, ne. No jasně. Takže lidi momentálně Bořek dojel a tím pádem bude pěkný zápas sluníčka. Tím pádem já dneska s ním vařím s Bořkem. No a očividně měli jsme koupit nějaký maso, které bohužel se nekoupilo. Koupilo se nakonec kuřecí maso a tak, no, takže jakože teď jdem na cigáro jedno, protože máme čas, víceméně teď se jenom všechno jako dosmažuje. Brambory se dělají ve slupce, takže tak. Vlastně lidi, já dneska vlastně ještě budu točit 2 podcasty. Tady právě s Božkem, co dojel, a ještě budu točit podcast ještě s jednou kámoškou, no, a to bude zajímavé, protože časově nám to trošičku tak nevychází, bo máme kolik? 7:30 a zítra odjíždíme, že? Nebo někteří odjíždí. Třeba já musím jít prostě domů, protože už chci jet domů. A chci stříhat už taky tohleto video. No. To bude zajímavé, kámo. Ještě. To bude zajímavé. Do prdele. To je strašné, ty vogo. Takže pak se ozvu. Božku, jak jsme pokročili, prosím tě? Tak zatím dělá se nám náš kuřecí guláš. A tady už se nám dělají krokety. Problém ale je, že se to smaží extrémně pomalu a tyhle krokety skoro nejsou a vaříme, jako děláme 10 minut. Takže mám takový blbý pocit, že jestli se to posede, tak prostě... Tak dáme knedlíky. Tady naštěstí máme. Houskový knedlík. Srdce domova! No. Ty vole. To bude naše záchrana. Takže tak. No a lidi. Tady už je jedno těsto, které už vlastně tady bylo v záběru ukázané, no a Božku, daří se nám, kámo? Co? Já nevím. Na kameru. Já nevím. Jo, takhle, jo, jestli je to na kameru, tak to jo. Nám to jde krásně. Jo, jestli je to na kameru, tak to jo. Takže tak lidi, a no pak uvidíme, co z toho bude. Každopádně zítra musím točit podcasty 2. Aha.
protože vole, jsem to slíbil, že? A dodržet to musím. Tak slíbil si to sám sobě hlavně. Ano. A neslíbil jsi to nikomu z nás, slíbil si to hlavně sám sobě. Přesně tak. On to gauč, já jsem teda, když jsem to viděl, tak jsem si řekl, že je to komín. Nebudu říkat proč, nebo řeknu, už to je jako v komín. Ty vole. A mám tak velký komín? A Jarek si pozval kamoše na barák. A kamoše prodal. Ty vole, mě už to zakutnalo. Co ti nachutnalo? To je vážená grill? To není. Ano. Co? Já můžeš to jíst je takhle. No, to je normální jídlo. To nic není. Jsem natočím? Já jsem natoč. Krokety. Wow, kroketky. Mělo by být na chatě nějaké jídlo, co se bude dělat vždycky furt dokola. To bylo dobré, souhlasím. To je hezký nápad. Dobré ráno lidi. Tak, dneska máme neděli. A tím pádem vlastně já mám ještě točit 2 podcasty, jelikož už je 11:30, což jakože celkem dost. Ještě samozřejmě všichni ještě chrápou, že? Klasika. Jen my ti oddaní, vole, spíme, nebo vlastně jsem se probudil kolem 9. nebo 10. hodiny, takže já jsem v klidu, jakože na pohodu. No a vlastně dneska jako já jedu domů, ostatní prý tady možná ještě zůstanou 1 noc, ale já každopádně dneska odjíždím domů. Protože a tak, no a pokud ty podcasty stihnu, tak ještě vlastně budu natáčet. Ještě bych chtěl dodat, že tady je krásný výhled, který vole ani my, jakože takhle v Karviné prostě nemáme. A je to fakt jako paráda, kámo. Přemýšlím, jestli mám ještě vlastně točit jakože cestu domů vlakem, nebo vlastně už to asi tady ukončím. Kámo, to je krásné, ty vole. A nebo prostě už to asi nechám tak, jak to... Asi to tak nechám, nevím, cesta domů nikoho asi nezajímá. V pohodě. Nevím, za mě je to asi všechno, jakože prostě vlog, jakože co jsem se díval, už jsem to nějak upravoval, tak jakož to má 22 minut, to má na první videjko, jako je to dost, ale já si myslím, že se najdou lidi, kteří to prostě sledovat budou. A já doufám, že to sledovat budete. Protože pak ještě mám, tady ještě díky kámošovi vlastně budu vymýšlet, rozjíždět ještě jeden projekt, který vlastně bude asi nejspíš jakože jenom diskuze, ještě s jedním člověkem. A to bude taky jakože během třeba pár týdnů, měsíc, protože se s tím daným člověkem vlastně musím domluvit. Každopádně bude na to potřeba i nová technika, že? Protože mikrofony a takové, bo vlastně Apple nemá žádný konektor, abych třeba jako zapojil ten mikrofoneček, co mám, vole, za 300 v datardu, vole, co mám, jako on dobře posloužil, jakože upřímně mám ho do dnešního dne, mám ho dokonce tady a jako fakt jakože posloužil a jakože, no, taky už něco zažil v klidu. Takže vlastně mikrofony chci koupit, prostě už normální, takže vlastně uvidím. Takže za mě asi tak, užívejte vlog, mějte se krásně. No a pokud stihnu ty další podcasty, pokud dneska stihnu ty 2 podcasty, tak budou 2 podcasty. Když tak každopádně to udělám tak, že vlastně potom ještě v jeden den zajedu do Prahy, natočím jeden podcast s jedním člověkem, druhý podcast a vlastně pak pojedu zpátky, protože tak. Takže čego, mějte se krásně a čau.